Já začnu tím prvním poločasem, protože ten z naší strany samozřejmě nebyl tak ideální, co jsme si představovali, protože samozřejmě my jsme malinko polevili, nebo malinko víc a nebyli jsme schopni vlastně překonat dobře organizovanou obranu Benešova, bylo to takový sporadický, spíš ani souboje jsme nehráli důrazně, takže to nebylo vůbec dobrý, pak jsme vlastně potom trestňáku prohrávali 0-0. Nešťastně to proklouzlo, pak k tomu přišla další bomba, to byla ta červená, takže poločas jsme bohužel prohrávali 1-0, ještě jsme hráli o 10. Takže nic moc pěknýho, samozřejmě bylo dobrý, že to mužstvo vědělo o té síle a v tom poločase si to tam kluci vyříkali, jsme si něco řekli v té hře. Myslím si, že i po tomto prostřídání tomu lehce pomohlo a dokázali jsme ten zápas otočit, takže na to jsem rád a samozřejmě ty branky potom ty byly třešničkou. Jinak v kontextu toho průběhu na trenéra nikla otázka, ten konečný výsledek 4-1 dost krutej, že jo? V kontextu toho, jak to utkání probíhalo. My jsme takový popadli, že jsme nezvládli stejnou situaci jako v těch zápasech. A zkusíme zamyslet vůbec, co s tím. Na domácího trenéra v zápasu velké emoce taky procházely, takže nějaké karty padly, červená, ty si dostal žlutou kartu, takže prožívalo se to docela. Ale jo, tak jako teď. Patří to k tomu. No, patří to k tomu. Vlastně skoro rok se nehrál fotbal. Celý den chodím do práce, vlastně nějaký to vybití musím někde mít, tak samozřejmě jsem to prožíval. Za mě teda já osobně, dobře, můžeme se bavit o tom, že to je možná nějaký trend, ale pokud hráč se hraje míč, jo, možná, že tam nějaký kontakt byl, bych asi nedával červenou, jako jo. Ale, no. Nevím, no. Prostě tohle to se mi hodnotí špatně a samozřejmě z toho plynou i ty emoce, pak se člověk je chytá každý blbosti, kterou rozhodčí odpíská, no a takhle to prostě je, ale takhle udrželi jsme ty emoce v té linii tak, aby jsme se dokázali soustředit na ten zápas a dokázali jsme reagovat vlastně na průběh hry, takže zase mě to tolik neovlivnilo. Tak ještě poslední otázka na hostujícího trenéra. Vy jste naskočil k mužstvu, dá se říct, v polovině přípravy, že jo, za Laštovku, který tam působil před váma, tak jaký na vás dělá dojem na třetí liga? Jste tam, byť tam jste krátce? Opravdu jsem krátce, ale tak jako jsem si to asi uměl představit, jak to bude vypadat. I mě docela překvapilo kvalita v tom týmu, ale zatím to ukazuje jenom na tréninku, na zápase, když už tam jsou občas nějaké záblesky, tak to ještě není zavedení, prostě je dokonalé dokonce na celý zápas.